Jako udělá za tebe. Máme ještě nějaký jméno? KK, OK. Monty to je poslední. Poslední. Ale Okay, pro koho točíme? Poslouchej, poslední člověk, který... OK, každopádně Monty je další šťastlivec, který poslal donate na SOS vesničky, pro který dneska vybíráme. A díky tomu se dostal do slosování kola štěstí, který pro něj teď roztočí Patrik, a.k.a. PTK. Ale my to máme tu pantomimu ještě. 2, 1. Teď. Yes, section a jsou to ponožky. section ponožky, brácho. Hele. Pogratulujeme. Gratuluji. Kolik ještě máme? Ale my tam máme ještě ty 2 pantomimy, ne? Takže točí Patrik znova pro Buryho. Bury. Brácho. Section kulich. Brácho, takže vyhráváš section socks and section kulich. Yes. Vylutovat celý section sklad. Jedeš? Hele, Dominiku, něco nás tady čeká. Čeká nás pantomimu, brácho? Jo. Amen. Jak se říká, veselé Vánoce všem. Merry Crisis. Pepo, Merry Christmas. jsme hotoví teda se spinama, jo, nebo? A kolikrát? 2krát, ne? Já jsem si jí vytočil jednou a po druhý si ji vytočil KK, brácho. Jo. Jednu má KK. Jakože nemůžeme ošidit nikoho, takže let's go. Let's go. Takže, Pepo, připravíš Dominikovi pantonimu, tu se vytáhne a já budu hádat. Vytáhneš si pantonimu a já budu hádat, Dominiku. Hele, jestli chcete, aby Viktor točil kolem, tak musíte zaplatit 1000 korun. Jinak se točit nebude. Please, vtipy. Znáš nějaký vtip, Dominiku? Brácho, mám jeden, ten znáš podle mě, je to můj oblíbený vtip. Přijde takhle chlap se psem k veterinářovi a říká, pane doktore, můj pes, on je nějaký divnej, jako, víš, já mu dám nějaký rozkaz a on neposlouchá. A když mu dám nějaký rozkaz, tak on se pochčije nebo posere. A ten doktor říká, no, to není možný. Jako, že, tak mi to předveďte, jak to jako funguje. On položí také toho pejska, kámo, na to lehátko a řekne, sedni! That's the shit, bro. That's the shit, bro. Hele. A bracho, ty bys měl taky rád nějaký vtip, Ty vole, kámo. Jo. Rodičům se prostě jakoby narodí dítě. Ale to dítě je jakoby jenom hlava. Takže se jim jakoby narodí jenom hlava. A prostě jakoby už má třeba 4 roky, viď? 1. Vánoce, 2. Vánoce, 3. Vánoce, 4. Vánoce, 5. Tak se takhle přikutálí na ty 5. Vánoce. Na ty 5. Vánoce k tomu stromečku s těma dárkama. Když se podívá na ty dárky, jde si rozbalit ten první dárek a řekne. Zase čepice. Hele, jdeme na tu pantomimu. Hele, pojďme dát tu pantomimu. KK tady není. Máte někdo zadání pro tu pantomimu? Takže Dominik předvádí, já hádám. No. Jo. A jo, chceš vidět na kameře? Jo. Sloup. Stromeček. To je nějaký jedlej strom. Jedlá kytka. Je to nějaká rostlina, co roste? Jo, to je kukuřice. Yes. Pepa ti dá ten. Chceš hádat, Sáro?
Pán vážený Luka Brasi odchádza, takže bychom ho mohli všetci pozdravit a pokračovat v naší krásné hře. No, a podle mě by měl hádat Luka teďka tu pantomimu. No ale on jde hádat, to co ukazuje KK. Hav. Když budu hádat, co ti bude Luka, co ti bude KK ukazovat za pantomimu. Ano. Podržte se. Vyměňte se. To je dobrý, vyměňte se. Tak. Jo. Tak. Prostor. A ty musíš ukazovat Luka trošku dál. Jakubovi, aby som nezakláňal, však ma zabije. O, brucho. Sračka. No, tak bolí ťa brucho, máš sračku. Posera. Tieve ešte čo? No, však... Ty koko. Hovna, ty koko. Hovna, nevím, jak je. Já průjem. No. To už sa to, nedalo sa to. Hej. Pozdravujem všichni na streamu, jste perfektní. Děkuji, že jsem tady mohl mezi váma být. A užívejte si Vánoce. Neberte to jak samozrejmosť, že trávite čas so svojimi blízkými. Užívajte si ten čas a vidíme se. Díky. OK, my pokračujeme, šel jsem se tu domů. Yes, let's go. A my pokračujeme s kolem štěstí, protože tady máme dalšího donatora, kterým je Sprite 20. Veselý a šťastný Luka. Sprite 23. OK, Sprite 23. Točíš Saris? Let's go. Jo, akorát je potřeba ho dát sem. Go můžeš prosím tě. Nemůžeš ho nechat tam klidně, pohoda. Jo. To není vidět, vole. Je, zatoč. Je daleko, vole. Zatoč, brachu. Tak jo, 3, 2, 1, teď. A je to? Section kulik. Yes. Dneska se rozdávají samý section věci a ty a kliky, no. Yes. A nebo taky 5 minut ticha. Každopádně, co bychom měli dneska rozdávat, jsou peníze a ty peníze posíláme na SOS Vesničky. Kolik tam máme? Kolik tam máme? Režie, kolik tam máme? Režie, kolik tam máme? Čeho, kolik máme? Kolik máme peněz? Máme 428. 428. Máme nádherných Tak půl milionu. pojďme na ten půl milion. Pojďme na ten půl milion. Pojďme, hele. Pošli litr a zatočíš si kolem. OK, máme dneska, náš goal je dneska 1 milion. OK? Je to tak. Ale pojďme si dát, poslouchej Dominiku. Je 10 hodin večer. Pojďme si dát. Máme pořád ještě 2 hodiny? 4 hodiny. 4 hodiny do půlnoci. Kámo, máme 2 hodiny. Hele, poslouchej mě. Pojďme si dát 4 hodiny. Ne, máme 2. Pojďme si dát takovou mezizastávku na to milionu. Takovej první checkpoint a to je půl milionu. Já bych poprosil teďka naše diváky, aby takhle. Uděláme to takhle. Každý, kdo přispěje 100 korun, tak prodlouží tvůj odchod o 10 minut. Ty krávo. Takže To Fred. je hezký za mě. Tak by bylo fajn, kdyby Jakub odešel třeba za 4 To je dny. za mě hezký. Jakoby, no. No, to je hezký. Let's go. Máme tady kolo štěstí ještě? Máme? Tak já jdu točit, vole. Máme 2 dokonce. Brácho, máme 2 dokonce. Je to vidět? OK, jedem na to. Trošku dál. Točím já. Jsem dlouho netočil, vole. Tak jo, jdeme na to, pro koho točíme? Fík a gang. OK. M plus Kulich. Gratulujem. Nic to nic. Ahoj. M plus Kulich. M plus Víš, Kulich. že bylo to jméno? Ještě jednou? M plus Kulich vyhrává Fík a Gang. Fík a gang. Další jméno, pro koho točíme, je Mach 1.
Machy, Mach one. točím to tam, bracho. For Mach one.